protože oslavujeme Chrudimská hudební výročí, tak to bude jednak předehra od Alojze Hniličky, slavnostní předehra, ve které cituje mimo jiné píseň Kde domov můj. To tehdy ještě nebyla státní hymna, je z roku 1898. Potom zazní koncert pro lesní roh číslo 1 D-dur Wolfganga Amadea Mozarta, kde se jako solistka představí studentka druhého ročníku Pardubické konzervatoře Marie Mechová. A tu první polovinu uzavře krásné dílo Hniličkovo Stabat Mater pro dva sbory, solisty a smyčcový orchestr na český text, což je úplně raritní skladba. A ve druhé půlce, ta bude taková mnohem veselější, zazní suita z hudby k Shakespeareově divadelní hře Sen noci svatojánské, kterou zkomponoval Felix Mendelssohn Bartholdy, který je taky jubilantem letošního roku, neboť se narodil v roce 1809. A tu předehru k této suitě skládal již ve svých 17 letech. A tu svitu mimo jiné uzavírá velice známý svatební pochod, který se hraje, řekl bych, na většině svatebních obřadů v podstatě po celém světě. Je to ten tradiční Mendelssohnův pochod. A dneska mají posluchači možnost si ho poslechnout v originální orchestrální verzi. Dámy a pánové, nemám ve zvyku, když diriguji orchestr, tak k tomu ještě hovořit. Ale dovolte mi, abych dnes udělal výjimku. Tento koncert je výjimečný, reflektuje Chrudimská hudební výročí a výstavu, která byla před několika okamžiky odstartována a kterou, pokud jste ještě neviděli v našem regionálním muzeu, tak vám doporučuji ke zhlédnutí. Ale zřejmě tento týden pořádají nějaký velký koncert tam nahoře v nebi, protože povolali několik velmi skvělých hudebníků. Vy, určitě většina z vás, samozřejmě pomyslí na Karla Gotta, ale my nyní bychom rádi drželi minutu ticha za moji kolegyni, vynikající klavíristku, korepetitorku, sbormistrini nedalekého pěveckého sboru Vlastislav, profesorku Pardubické konzervatoře a skvělou ženu, která odešla náhle ve věku 45 let a zanechala po sobě rodinu s třemi malými dětmi, spoustu žáků, spoustu prostě nedokončených věd, nedokončených myšlenek. A my na ní budeme vzpomínat zejména v té první části koncertu skladbou Stabat Mater. Takže teď bych si vás dovolil požádat, abychom drželi minutu ticha. Já vám děkuji. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.